A krásné dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás alespoň symbolicky přivítal zde ve sněmovně na setkání, které zorganizoval nadační fond na podporu práv bílého heterosexuálního muže. Náš poslanec Jarda Holík ještě dodává pracujícího muže. Bílý pracující muž je v evropské společnosti sice menšinou, ale navzdory tomu, že nemá za sebou lidskoprávní lobby, je to menšina nezanedbatelná. Vděčíme mu za evropskou civilizaci. Jako člověk, který má krev jak evropskou, tak asijskou, to umím ocenit. Jsem hrdý na své moravské dědečky a pradědečky a opravdu jsem rád, že si našli moje babičky a prababičky, stejně tak jsem rád, že si můj tatínek namluvil moji maminku. Bez toho bychom se tu totiž nesešli. Roli muže v nadcházejícím století vidím sice jako obtížnou, ale nezastupitelnou. Naše hlavní úloha, ať budeme sebemenší menšinou, je stále stejná a nezastupitelná. Musíme a chceme milovat naše ženy a naše rodiny, chceme a musíme budovat domovy pro naše rodiny a náš domov musíme a budeme chránit. Bůh či příroda nám udělil ten nejkrásnější osud. Jsme tu pro naše ženy a pro naše děti. To je hlavní role skutečného chlapa. Vážené dámy a vážení chlapy, vím, že svět se v některých věcech regulérně zbláznil. Navzdory tomu mi dovolte sdílet s vámi neskromné přání. Ať krásné dámy jsou dámy a chlapy, ať jsou chlapy. Ještě mi dovolte velmi poděkovat jmenovitě autorům myšlenky a upozornit na roli chlapů ve společnosti. Sociologovi a mému kamarádovi Petrovi Hamplovi a sedminásobnému otci, spisovateli a také mému kamarádovi Jardovi Novákovi Večerníčkovi. Amen. Tomu by alespoň na stará kolena výjimečného pak slušelo ubrat trochu testosteronu. Takže přeji vám příjemné odpoledne a jsem rád, že tady všichni jste. Děkuju.